Tak ahoj, zdravím všechny fanoušky Sigmy Olomouc. Doufám, že to nejhorší už máme za sebou s tím sestupem a že teďka už to bude jenom čím dál tím lepší a že se v létě vrátíme zpátky do ligy tam, kam patříme. A obrovský dík za to, že pořád za námi stojíte a moc si toho vážíme a budeme to chtít splatit co nejdřív tím postupem a vize už to bude ono.